Až jsme dojeli rondu extrému, jsme vyřízený jak vyždívaný, jak ručník, co? Jedna. Jo. Jedna. Co jo? Byl to zajistit. Jsi hotový, a jak se ti to líbilo? Dobrý, jsem pomalej ve sjezdech, předjížděli mi holky, jo. Jinak to šlo. Jenom ve sjezdech? Do kopce ti žádná holka nepřidala? Ne. Ne. Nevím o tom. Podle mě nějaká chlapice, já jsem si předjela. A já se přiznám, jako mě prostě předjela holka do kopce, jo. Prostě stárnu a nedá se nic dělat. Ale byla to nějaká polka a měla napsáno na zadku, co to tam měla. Samochody užitkové, takže jí podezřívám, že tam byl nějaký motorek, který jinak si to nedovedu představit. To byl ten samochod určitě. No, tak jo, no. Tak a teď jdeme na perony. Jdeme na perony a střískáme se úplně do Němity.